Tak jsem zvědavý na to, no. A znáte jediný barvy, co znáte Green Circle TR? Jediný barvy, co tam běhaly, byla červená. Ale počkej, jestli znají Green Circle TR, Nemesis se Smidolfem. Že? Znáte tohle? Green Circle TR? To hrál jsem taky jednou, myslím. Dobře. To bude... Že, takže postavte... No, jako musíš jim naučit, tak to, musíš říct, co mají stavět. Dve. Dobře, no. Poradím vám, postavte si Bouncing Taverku, anebo... Nebo Rocket Taverku. Tady já jsem dělal za mě Erotic Taverku. Erotic Taverka by byla taky dobrá. Znáte Miko? Začínáme? Když tak... hele, ty jsi dostal toho bonus na ty, na Bizarre Taverky. Sakra, než ty jsi ten nedostal gold. Na Fire Taverky. A na Air Taverky. Já jsem dostal větší income, jo, tak proto nice. Já dostal taky větší income, ale až na roundu 25. A na roundu 10. Sakru. A na roundu 15 ještě jsem dostal. A moje Bouncing Taverka je rychlejší a Blade Taverka je rychlejší. Já mám nějaký Bouncing rychlejší, no. A Blade? Ty máš rychlejšího Blade'a? Blade ne, no. Já mám 3 blank roly, bohužel, no. Fuck. To je v prdeli. Už, konečně. Taverku. Pialová, drzny pouštíš. Jo, teď já jsem říkal, že mi chci dělat taverka, že tuším. Nemesis. Nemesis ty zastavíš úplně blbě, ne? Ne, Nemesis nepouští tolik. To ale ty byste měl stavit. To. No počkej. Ty to se kdo stavíš? Jo, oni jsou tady. Proč to staví tam? Ty bys to měl stavit tady, ne? Ještě to prochází. Aha, já se nevěděl odkud. Peteckou na pěší? Jo, tak to jde, ta Air Taverka, ale nemá na ní bonus, ty bys Sauronu to měl spíš udělat. To je s tím ty letecký tady máte. On má na Blazer a na Thorou. To je Blank Roll vlastně. Blank Roll, myslíš jako ty, to je, že jsi nedostal žádný bonus. Já dostal na Blade Taverku a jim to. No tak ty máte krásně rozdělení. Blade Taverku. Protože stavím tohle. Proč jsi nepostavil Blade, když máš na to bonus? No, no. Protože Blade je na nic. Minulou hru nám to Blade tahal. Jo, no. Blade je tak dobrý spoluhráč, jo. Spoluhráč, jo. Taverka je to špatné. Naopak není, akorát, že je to single target na zemi. Blade je špatný akorát do single targetu. Třeba jako do těchhle. Ty vole, to je v prdeli normálně. Třeba nějaký ten, rychle, jako Taverku. Třeba Rocket Taverko, které to bude smazávat. Tak já si tam jednu postavím Blade. Třeba to smaží na hit. A jo, tak ta Rocket Taverka je jiná. Ano, protože ona má síť. Jasně no, to jsem měl postavit dřív, teď mi pár prošlo těch golemů. Proto se staví právě, že se staví ta Rocket Taverka a Bouncing Taverka a vylepšou se společně. Právě no, protože ta Rocket to jakoby, to smaží single target a ta Bouncing smaže masové wavky, no. Oni tak dobře doplňují se. A dobrý, už to jede. Ježiš, co to je? Velký golem. Jo no. Dobrý, už to staví Nemesis dobře. Když tak ty roketka, taverky tady můžeš prodat, myslím, za plnou cenu, nebo? A tam může nechat, aspoň jo, na první levelu je to za plnou cenu. Prochází ty to, vole. Já vím, protože tady chodí, vole, ostatní do piče. Kdyby nechodili vole z té druhé strany, tak já to zabiju. Bosové chodí, to nejsou ostatní. No,
Ale ne, mi tady vždycky projde to a ti střílí do jiné strany. No. Já už to dávám, no štěstí. Ale dobrý, už to dáváš. Mrazík já jsem to dával i předtím. Jen ti říkám, že oni se zaměřili na druhou stranu. Do prdele, kdo tam má to rozvěrnu. Počkej, Kajto. Já si dám push do toho, tak počkej. Vy tady taky chodí kolomové. Dobrý. Je v pohodě, jich není moc, já mám silné tavorky. Mám silnější. Nebe si sobě párkrát jenom projde. Jo, už to dává v pohodě, no. To v pohodě nikde. Ještě ale furt nechodí Airy, to je divné, že furt nechodí letecký. Je to random, víš co? Jaká vem, no. Random věci, což je na tomto nejlepší. Rychle, střílej ty kriple, ne? Máš takových peněz, Maku. Co? Máš takových killů. A se nikdy jako mohli ty Airy. Ta holketka je právě na ty Airy, hlavně. Že ani Airy nikdy nepůjdou, že jo, protože furt nejdou. Půjdou. Nějak nechodí, se jim nějak nechce už chodit. Až mám Blade Mastera, teda toho Stonebreakera. To je něco za chudu, jde místo na ty věže. Až je mimochodem vylepšovat. Já vím, že je můžu vylepšovat, ale je to drahé. Já si prvou udělám základ. Už v pohodě, ne? Dáš. Jako docela to dává, no. To byl 6, cože? Mám nový dvojku. Ne. Jinak... Ale to neprochází. No, docela ani ne, no. Jakože, když to masuješ, tak překvapivě to neprochází. ale jinak, když to vymaxuješ do určitého levelu, tak pak budeš moc mít hrdinskou věž. No. Tak přijší na hrdinu a ta budeme získávat levely a vylepšovat se pořád, do nekonečná, budeš získávat skilling. Vy jste to někdo zakřikl, že to neprochází. A to neříkal. Víkal. Neprocházíš. Ne. Zachránil jsem to. Dívej. On je dobrý, on to nepouští. Je tu skill. Your skill. Tu skill. Jo. Ten boss mě teďka prošel. Já, boss projde. No, oni jednou jakože začal tou bossové jenom kvůli tomu, aby tě zlepšil. No, že já jsem si ho asi nevšiml u mě. Jo, ti elfové, ti padají. Jako ty vej, já musím hlídat dvě vejvy, jo? Já zavím, ale ono záleží taky, jak hodí ten oheň. Ty, kolem mě proběhl ten boss úplně, ani se nepodívá. Se dostáváme do úzkých. Už budu Airy, už budu Airy, Airy další kola. To musím vylepšit okamžitě Rocketaverku. Ty Airy. Nice, naštěstí mi jsem přišel boss odevzdat docela tučnou sumu, takže easy. Pšču. Jak jsem to nepustil. Jo, na ráno to zabijet, tak je easy. To je nějak hodně? Do jediný, jako... Zábava! Sauron, ne! What the fuck? Proč to pouštíte? Report Mac, report Sauron. Jak to nemůžete dávat? Já dávám na hit, ale na nechodí moc. A jo? What the fuck, jste to vypouštěli hrozně moc? 38%. A to se tak se podívej... Mazíkovi, no, ten taky no. Ten taky to vypouštěl. Pustil. Sauron, udělej tu poison taverku dolů. Hrozně moc. Už budu mít Rokana. Čo, já to mám tak jako. To je to vůbec není legální. Aha. Kdo mě to sem pušťal? Jo, to jde další Airy, to jsem musím vylepšit anti-air. Vprdete, to nedám. Sauron, kdybys totiž vylepšil i tu air taverku, tak jsme to dali ty Fenixe. To anti-air taverku ještě. Mám to chvíli na tojce, ale nejsou peníze.
No to je v prdeli, já to nedám. My to nedáváme, já nemám dostatečný antivir. A tohle. Je protože málo masuješ. To je jednoduché. To je jednoduché. Myslím, že jsem na nový způsob hlavní hry masovat. Jo no. Jako hraješ to špatně se Sauronem, vidíš to. A vám jakž tož. No ale ty musíš masovat, chápeš to? Jinak to nedáš. Nemusíš, jenom mě se nechce stavět nejnačí taverky, co se dalo. Ne, to nedávám, do prdele. A dobrý, už tohle dávám, tohle dávám. Ty posuvaj, to mi to vždycky tak zničí, ty vole. Nevíte, jaký má rozsah. To tohle už dávám, už mi neprochází naštěstí. Nevíte, jaký má rozsah ta aura taverka, kolik? Ty vole, vidíš. Tohle děláš si prdel, nejdřív chodíš sami poslední a teď chodíš sami Airy, ne? Tak já to tipnu. Já v prdeli. Tipnu. Dobrý, už je zabijím hodně rychle teďka. S tímhle kanónem. Tímhle, tenhle kanon už je zabijí všechny. To už je nice. Tyve, teďko pěkně budou Airy, to si ze mě já te kozy. Jo no, jsem to říkal, nejdřív chodí furt po zemi, teď chodí zase furt Airy jenom. Teď jste prdali. Tyva, ani nevylezu tady. Ale no tak smajlo, nepouštěj to. To se nesmí. To se nedělá. Tak. Nechápu, jak můžeš tady třeba šestku tavru. To je hrozně moc prostě. Mám sedmičku. Já mám sedmičku. Se tam já mám osmičku už jednu. Já mám sedmičku a jednu šestku. Já mám jednu osmičku už. Další pětku a další sedmičku. Já mám dvě sedmičky. Jo? Já mám osmičku. Já mám nejvíc čtyřku a přijde mě to jako moc. Mám osm. A přijde mě to jako overkill normálně ta čtyřka, protože se to k ani nedostane, vole. Ani se to ani já nedostane. Taky mám osmičku, no. Ty bylo dítě. Ty kvěl, tak je docela dobře, co mako? Veliká zábava, další kolo, budu moc zase ty vesmka. Budeš moc zabijet. To potřebuji už prachy. A těchhle je moc, to ten kanon s multishotem nedává sám, protože on je prostě slabý. Prostě nemá takový multishot, aby to zapil rychle. Dej tam auru. Ale tam nejde o to, že nemám damage, nejde o to, že nemám multishot takovej. Tak tam postav víc těch věží, to je jedno. No, že ten mám zase tady peníze, já bych vyupgradoval na levo. Na kterým by actually jakoby záleželo. Ježiš, co to je? To ne. To bude ne, dobře makový ta ty dvě bounce. To tady děje. Ale proč si udělal taky Saurone? Dobrý, tohle tak. Zase dávám. Ty zabijeli ty pozemní. Docela. Ale ne, tak to nemusíš, je to tam, ty. Já jsem tady narazil na problém. Prodej a vylepši spíš jakože ty poison. Ty vylepšuju. Tady on má nějakou auru tady teďka, ten hrdy nadává. Sauron, prodej tu bounce. Platí. Vyplatí, dělej. Rychle, potřebuji svoji pandou už konečně. Tady to bude problém. To panda rena, rychle. Ej, já už nebudu vylepšovat. Panda, rychle. To bude, panda jedna. A já si už mám pandu. Easy, GG. No tak jako, nevyšlo to. Tady tato vlna je nějaká taková těžká. Nějak ta aura se podle mě vyplatí dávat jakoby tu self auru. Ano, která dává obě dvě aury. Za první dává obě dvě aury a za druhý to jenom pro tebe. Říká no, ale když jsem resistant, tak se to asi vyplatí, že jo? No, jde o to, že ta self aura ti dává míň než ty normální, protože ty normální jdou vylepšit víc potom. Jo? Ale nevyplatí se ti to, když jsi sám. Aha. Je už chillujeme, už je to dobré ty vlny.
Teď už čekám jenom na level 30, abych mohl hrdin schovat verku, no. Level 30. No. Jakoby waveka, no. Level 30. Jo, jaže věž? Ne, to nejde takovou vysoko věž. Level 30 je hrdinská, no. No, když na level 30 waveky můžeš postavit hrdinskou věž, no. Troška uběhaného tady. Nikom mi to neprochází, no, Marazíkovi tady furt chodí všude možná. Proběhl hrdina akorát, ty. No, no, akorát hrdinové, a tak to projde, no, ty jsou moc jakože tanky. To zabije někdo jiný. Přesně, přesně. Ta poison tam zabíjí na tom středu. My si pomáháme navzájem, rozumíš? Jo, no. My si pomáhat. Já jsem taky občas dojdou hrdinové od někoho. Já vždycky tady zabiju. Je to úplně zadarmo, že? Jo, no. To jsou nahitování, že easy. To je tohle už neznávám úplně tolik. To jsou přesně ty věci, co dávám, ale tam přijde něco tanky. Patné. Jo, ten hero bude důležitý, no, Rexare si hnedka udělám. Tak kde jako odemknem, oh, nebo... Jo, to stojí 3000, tak no to nemám, no. Ještě 400 potřebuju. Tyve, Sauro, neprej, nebudu vylepšovat tu bouncy. Všechno. Rychle, Rexar. No, ale jako... Nice, Rexar. Dám tu už. Už to háže dinosaury. Jestli bych, co dělal, jak jsi to udělal? Jo? Ty 3000 nebo co? No, 3000 goldů, no. A kde, z čeho to je upgrade, jo, nebo? No, toho Rexara myslíš, nebo co? No. No, z ty bouncing towerky. A jo. Když upgradeš prostě na určitý level, tak dostaneš Rexara. Jo, ten má levely, můžeš mu dávat ability a tak. A prostě jakoby se vylepšuje do nekonečna, protože má ty levely. Jasně no, to je pro mě ještě daleko. Já mám to v sedmičku, že jo, tady. Nechápu, jak to vychází. Ale nemůže to vycházet za chvíli. Aha, ten boss mě to tu trošku jako pojebal. Vítaj. Když tím mám tak stavět za taverku, ještě tu. Tu chaos taverka, ta je dobrá. A to se fakt nevyplatí teda postavit ty dvě aury odlišné, jo, Maku? Nevyplatí. Ani když dávají víc? Nevyplatí, oni jo dávají víc, ale to pak upuješ za jídlo. A jo, takhle. Konečně air, tyjo. Jo, no. Začal lagovat trochu. A to bylo tak narychlo. No, zase ustálí, no, ještě. Toho prošlo. Tak když dostanu další jídlo, už by to chtělo. Docela jim to prochází. Jo, no, jim to prochází hrozně. Ty vole, co to je? Marzík. Můžeš se na to vůbec dívat, co se ti tam děje? Oho. Mrazíka, vole, to ti úplně vyškubě oči, jenom se na to podíváš. Taková duha všude. Jo, no. Se podívej k Makovi a ke mně. To taky pěkně lítá. To je hrozné. Tam lítají dinosauři. Dinosauři, no. A piva. A pandy.
bomby. Ale Sauron, ty nemáš vylepšovat tu pauzu. To máš jenom na maximum. Ale tak ty vej, jeď ostatní, ne, ale nevylepšuj bounce, udělej si frost a všechno. Proč jdeš bounce, jakože to? Tu ohnivou. Já potřebuji další hrdinu, kde budeme se další hrdinu? Já potřebuji 3000 na toho prvního. No. Co mám dělat? Já jsem ti říkal, ať proč, spíš si měl jakože udělat víc těch poison a nejet ty ve bouncing. Takhle akorát tadyhle dole kradeš killin. Ale to co projde, prošlo, tak to nesejvneš. Malinko mi to prošlo. Jo, my máme 50% overrun. Mrazík se s kozolavem, to mě zabije. Jaký číslo je kozolavá barva? To nevím. To bylo nějakých 15, 16, těžko říct. To bude takhle možná. On není týl. Bo je? Jo. Jo, on je týl. Další jídlo. Ale to tam je na číslo do 15. Ne? Na číslo, tak trojka v tom případě. Musíme trojku. Jo, je to ono. A pak ho do hlavy. To ty jako můžu dávat i spěry, jo? Zajímavé. Jo, uf, čau nerané, zdravím tě. Jo, vy jste ho nekikli? Ne. Sauron, prodáš tu bouncing nebo co? WTF, co to dělá Kaito? Proč tam máš tolik Aery Dragonů? Teď těšám hrozně moc peněz. Proč tam máš tolik Aery Dragonů, Kaito? Teda, razíku. To tady u nás taky docela dobrá show. Jdu si lepšet to midu. Ty vole! Vole, tak toto je špatné. Nemesis? No, já vidím. Mas přestává fungovat. Jo, přestává to. Přestává, no. Kešku měl zbýt postavit u Nemesisa. Poison. Mrazíko, what the fuck, proč tam vstavu, no už tě tam nemáš, dobrý. No, dobré. Ale třeba už nějaký single target, dej mi časy. Taurone, prodej prosím tě tu bouncing, já ti ty peníze, co si, co za to ztratíš, prosím tě pak vrátím. O, druhý to v detailu má single target, okej. Dáváme, okay. Ty si stěžuješ. Protože jsi spíš měl postavit tu Nemesiska. Ty tam postavit, nemám peněz dost. Máme druhý jídlo. No, já už mám vylepšeno. Já udělal si tu, ty rande konečně. Já mám dělat s druhým jídlem, všaká už na hospoje, tady nepobírám. Tam postavit, asi mám tam asi dostaje poison, co? Tak toto? To no, nemám, jako jo, bude se to hodit toto. Já už si druhý to vytávám, ale měl jsem target damage. To já docela to dávám už, že se jakože... To se docela jakože zvládnutelné. Já nemůžu postavit, Maku? Kam? Postavit. Jo, mám si začít abilitku. A nejenom jakože Blizzard, každá ta budova má svoji tu labelku. Mám asi už 4 věžky na maximum? Jo, ty Rexerev jak tam lítej, ne? Jdem přes druhého. To máte docela dobrý. A u nás je oheň, leď, voda, všechno. Jo no, tam máte všechny elementy. Dobrý.
Mo za armory. A štěstí teda, ale ty, mě je blbý tady u té hlbejsky, že prostě se jakoby rozdělí do obou směrů a oni, ten Rexar potom neskáče, ty jeho Rexarové, ty jeho nosorožci. Ty duobázy je to právě že dobrý na tom, že oni jdou jedním směrem a tím pádem můžou skákat, ti dinosauři. Pořád, no. Tady je to právě blbý. Saurone, musíš to tam postavit, tam musíš najít místo. Jsem to našel. Tam u Meky, kousek od Meky. Co? Jaký místo? Podívej, kousek jde oprava, doprava. Poison. On má bonus, že má 8% rychlejší poison. Proto stavíš tady, je to fakt? To zabijel, než to jde kým, to potrvá půl hodiny. Ne, on má na troll, on nemá na poison, no škoda. Sauron, ty nemáš na poison, ty máš na troll. Jo no. Ani nevíš na co máš, ani nevíš na co máš za taverku. A jedno. Já mám už 5 taverek na maximální levou. Nevíte, kde bude třetí kůř? Já už mám 5 taverek na maximální levou. Tyjo, Sauron má tolik kilů, 3,5 litru, jo? Kde to vzal, tyhle? On tam je na doobázi, že jo, já mu tam chodí dvakrát tolik jednotek s makem. Ajej. Hlavně víš co, Sauron tím, že poslal tu bounsku, tak mi tady hrozně ukrad. A to no, makovi to všechno tam krade. Jen tak dál, Saurona. Začínám stavit další věšky. A jako já to dám úplně v pohodě, jo, tu svoji vejvku. Po mapě to postav všude do tých rohů. Když to dělám! A potřebuji více jídla, ale tý, ne, nedělej jenom ty, dělej ty troll, přesně ty troll. Maky, poradíš mi co postavit dál? Za taverku? Na všechny prostě, možný. No no, prostě však od každé jedno aspoň. Nebo to masní. A to už teď nefunguje. Já takových peněz? Ty vole. Takže jsme takový úplně sami. Já už mám 3 hrdiny. Já se můžu lepčit. Lepšíme. A plat se mi líbí. Mám 3 hrdiny. Těch kanonů teďka jede hrozně moc, se nesmím ani zabíjet, ani ten můj Rexar už. Na to potřebuješ plošťáky. Jo no, a kdo má plošťák vůbec? Máme dost. A plošťáky má jak Rocket taverka, tak Frost taverka, tak Fire taverka. Okej. Okay. Dokonce i Wizard taverka. Tak je zajímavá mechanika, že ta Flying taverka, vlastně můžeš stavit pod ní. To je hodně jakože zajímavé. Viděli jste to? Že můžete stavět pod Flying taverku? Jako popodní, jako popodní. No můžeš prostě popodní postavit další věšku. Pod tu R, ne? No, pod tu flying prostě. Jo, no. Ty můžeš popodní postavit věšku další. Tam je dobrý, když dáš rocket a nad to dáš flying. No. Já to tak mám. Já jsem to zkoušel v singlu a bylo to docela zajímavé, jestli to takhle fungovalo. Jo, Mika si to zkoušel v singlu, aby na nás mohl machrovat. Jo, přesně tak. Ten Arta s tou kytarou. O, Slovík. Díky za flow, tam to tady. Prvím tě. Slovíku. Čau, čau. Docela dobrý no, docela jakože jízdy zatím. Doufám, že to bude to Guardiana, nice. Mám chainu. To ještě další full taverka, tyjo, já potřebuji si jídla prostě, nemám jídlo. To říkej mě, Miko! Jo no, my bychom potřebovali taky teďka jídlo. Já tady mám už 1, 2, 3, 4... Sauron, pošli mi peníze. A jo.
Guidnu tady tu věžku. Nemyslíš si, to už nedává ten mas, jo? Ne. Blbý, no. Jaký máš číslo Nemesis? No, to si řeknu teďka. Já nechápu, jak mě to ještě funguje. Tak co chceš, kolik chceš? Sedm mám. Asi to je podle mě. Ten blizzard tady podpadá. Ne, sedm ne. Máš. Já jdu dál stavit věžky. Tyhle. Ty malý trvole, teď jsme se začínají bolet. Tak to piču, co to je? Já mu nic nedělám, ty. Normál utekl. Co, ten blizzard jak tady prší? To je docela dobrý, ta taverka. To už je jináčí teda. Ty vole, měli jsme ho kiknout! Ježiže ne. Já to nestíhám! Kikněte ho, jaký má číslo? Já nevím. Kdo? Čistě zase. Růžové je osmička. Kozelav je sedmička, modré je... Není. Sedm. Není sedm. Sedm je zelená, osmička je růžová. Nesesa! Šest? Kikněte ho někdo! Nakolik! Já to už nestíhám! Ty vole. To je, teď VK8 je s Nemesis, tak co děláš, Maku? Já nemůžu kikovat dvakrát. A jo. Pozdě.